To je zvuk, co? Máte dojem, jako by byli s váma v místnosti. Červený trpaslík. To je nová řada? Já to moc nesleduju. Science fiction. Je to děsná snůška kravin. Třeba ten psychosken. Ví úplně všechno. Chcete-li vědět cokoliv, zeptejte se psychoskenu. Jak to může všechno vědět? Taková blbost. Co je to za vola? Podle psychoskenu, pane, je to nafoukaný trouba. Pan všudy byl a vše ználek. Mike Mellington. Mimochodem, má velice malý penis. A jak to ten psychosken ví? Prošel si jeho e-maily. Už se maže čtvrtou tubou krému na zvětšení penisu.